Milé ryby, i vás bude tento čas provokovat k tomu, abyste se ke svému životu postavili trošku bilančně a spravedlivě. Možná na mnohém uvidíte, jak žijete. A kde to není ono, tam skutečně ještě v listopadu popřemýšlíte, jak věci zlepšit. A určitě to ráda doporučím, protože prosinec vás potom v těch nových nápadech velmi podpoří a můžete mít, dá se říci, na konci roku božský klid od toho, co vám ještě v listopadu dralo nervy. Listopad nemusí být na začátku příjemný v tom, že ukazuje témata, kde věci moc nefungují. Nevylučovala bych tady nějaké finanční ztráty nebo nevhodné obchody. Hodně zvažujte, kdy budete peníze vydávat z ruky, aby to nebylo právě do toho nefunkčního. Jestli by to nepočkalo ještě do půlky listopadu, tam je ta energie už úplně jiná a tam v podstatě na všem, na co sáhnete, vyděláte. A to platí i ve všem, co budete v listopadu pociťovat jako dluh. Skoro bych řekla, že začátek měsíce si nechte na sepisování všech restů, ale nijak se do nich nehrňte, protože byste si jejich napravování mohli ještě pohoršit. S půlkou listopadu už se do toho můžete vrhnout. Nejspíš vám do cesty přijde i nějaký spolupracovník nebo podpora, která celou tu práci zefektivní. Či vám prostě jen přijde řešení velmi účinné. Řešení toho, co vám ještě na začátku listopadu připadalo skoro neřešitelné. Věci se vyrovnávají a ve vašem případě hlavně tam, kde budete potřebovat ještě letos zažít nějakou radost ze života nebo nastartovat svůj cit pro budoucnost, najít smysl, vášeň do budoucna. Protože v prosinci už začínáte pokukovat těmi správnými směry. Nacházíte nápady, drobnosti, drobné výzvy, částečně související i s tím, co jste zažili v listopadu. Nebo kdo, co vám v tuhle dobu pomohlo z kaše. To je neuvěřitelná výzva a nálož energie a radosti, která vám dodá nový směr. A ihle i zisky. Jakékoliv listopadové ztráty mají možnost se ještě s koncem roku zahojit. Ideální je tento čas na přemýšlení o zásadních změnách v práci, kdy vám dojde, jak na to, aby bylo lépe. Kdy dostanete nápad, jak třeba, já nevím, zpeněžit nebo zefektivnit svůj koníček. Týkat se to může všeho, co vám bude najednou dělat radost, co znovu naleznete a co vás osvěží. A s tím přijde nápad a cesta, jak to ve svém životě nacházet častěji, dát tomu nějakou pravidelnost nebo si to obhájit. A to už je pak na každé individuální situaci. Vrcholky štěstí jsou pro ryby s koncem roku tam, kde naleznou to správné řešení, které přijde samo v listopadu a prosinci, tu drobnost, ten malý spolupracovník do vašeho života je velmi důležitý. Toho oceňte a nechte si ho, opečovávejte ho. Je klíčem k vašemu štěstí. Tak já vám přeju krásný čas.